neziskovky. Hezký večer, milí diváci a posluchači Rádia Aplaus. Je pondělí 20 hodin a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky s Lenkou Roštokovou na Rádiu Aplaus. Dneska si představíme organizaci Maltéská pomoc. Tato organizace je zřízená českým velkopřevorstvím suverénního řádu maltéských rytířů. Základním cílem Maltéské pomoci je služba trpícím a potřebným v duchu křesťanské lásky k bližnímu. A povídat si budu s paní Ditou Rudolfovou, která má v organizaci na starosti dobrovolnický program. Paní Dito, hezký večer. Hezký večer. Pojďme od začátku, představte nám prosím vaší organizaci. Řekla jsem, že jste byli zřízeny velkopřevorstvím suverénního řádu maltéských rytířů. Tak jenom krátce k tomu, co to vlastně znamená a komu vlastně organizace pomáhá. Tak jak jste řekla, zřídil nás velkopřevorství řádu maltéských rytířů. Bylo to už v květnu 2002, takže budeme letos slavit 20 let. A vlastně maltéská pomoc je, jak když to řeknu úplně jednoduše, tak je to vlastně, jsme její charitativní organizace a fungujeme, byli jsme zřízeni k tomu, aby jsme plnili jejich cíle v téhle oblasti. Máme, já nevím, jestli mám něco říkat k tomu řádu, ale vlastně řád maltéských rytířů je katolický vojenský řád, který funguje už hrozně dlouho, myslím, že byl zřízen už v 11. století. Sídlo mají v Římě a suverénní řád se jmenuje proto, protože oni vlastně fungují úplně samostatně, takže oni mají i velvyslance v různých státech světa. Takže jako kdybyste si představili jako stát. No. Jinak maltéská pomoc, jak říkám, funguje už 20 let. Máme pobočky po celé republice, momentálně jich máme 13. Z toho 9 teda jich je na Moravě a v těch pobočkách se věnujeme různým cílovým skupinám. Jsou to seniori, sociálně slabé rodiny, pomáháme i lidem v pěstounské péči, v různých dětských zařízeních pro děti. No, jako na Moravě třeba i vězni, děláme dopisování s vězni, takže to spektrum těch cílových skupin je velké, ale když budu mluvit za sebe nebo v Praze, tak v Praze to jsou hlavně seniori. Ano, my se k tomu dostaneme, protože naším hlavním tématem bude vlastně dneska dobrovolnictví a program adopce seniorů, které máte vlastně vy na starosti v rámci maltéské pomoci. Tak jakým seniorům pomáháte? Nebo kdo pomáhá seniorům a jak? Tak ten projekt adopce seniorů funguje v této podobě, v jaké funguje teď, asi od roku 2008. Je to vlastně je to dobrovolnický projekt a naší celou skupinou jsou seniori, když bych to řekla přesně tak, jak se to říká, se sníženou soběstačností a vlastně s omezeným nějak přístupem. Prostě jsou osamocení, ale to osamocení není, že by nutně museli být sami, že vůbec nikoho nemají. Samozřejmě máme seniory, kteří vůbec nikoho nemají a žijí opravdu sami, ale můžou to být i seniori, kteří mají rodinu, ale cítí se osamělí. Takže to vždycky říkám dobrovolníkům, když přijdu na pohovor, protože si představuju, že to budou lidi, kteří jsou úplně sami a pak jsou někdy zaskočení, že mají třeba rodinu, mají i pečující rodinu, není to tak teda vždy, to podotýkám. Ale ti seniori jsou v mém případě u mých klientů v hodně vysokém věku. Takže to jsou třeba lidi z velké části, kteří už nechodí vůbec ven. Takže když si představíte, že jsou 24 hodin denně doma mezi čtyřma stěnama a i když ta rodina se o ně stará, tak v ideálním případě přijdou dvakrát týdně a spíš zařízují takové ty věci, takové ty důležité provozní. A takže vlastně zbytek toho času ten senior tam je sám. Takže vždycky říkám těm dobrovolníkům, že i v tomhle případě opravdu ten dobrovolník tam pro ně důležitý. Činnosti dobrovolníků se určitě dostaneme. Mně ještě napadá, když vlastně ten senior je sám, případně nemá blízkou rodinu, která by se o něj postarala, jak se o maltéské pomoci dozví, když nemá přístup k internetu? To je taky častá otázka a je to složitý tohleto. Samozřejmě, když, jak říkáte, když má rodinu, tak rodina si dokáže někde zjistit na nás kontakt. My samozřejmě spolupracujeme se sociálními odbory městských částí, takže i tam můžou na nás dostat kontakt. Ale často opravdu se stane, že to je někdo potká na ulici někoho a
nebo přiznáme, jo, že se zase dozví, nebo od lékaře. Jsou to úplně různé případy, jak se o nás dozvědí. Ale bohužel věřím tomu, že spoustu takových seniorů, kteří by tuto službu využili a potřebovali, a nedostanou se k nám, nedozvědí se o nás. To je možná výzva pro posluchače, pokud znají nějakého osamělého seniora, tak že by mohli zařídit dobrovolníka v rámci maltézské pomoci. Určitě. A tady k tomu ještě podotknu, že je hrozně důležitá věc, že ten senior musí sám chtít. Ano. Jo, protože teďka, jak říkáte, to se s tím setkávám téměř často, je to opravdu častý jev, že někdo v dobré víře ví, že ten senior by potřeboval pomoc, ale on sám vlastně o to z nějakého důvodu nestojí nebo se bojí, stydí. Ty důvody jsou různé a samozřejmě musí sám chtít, protože jinak ta služba fungovat nemůže. Jak je pro seniora složitá samota? Samota je pro seniora hodně složitá a ukázalo se to teď třeba v posledních 2 letech během pandemie, kdy bylo období i v letošním roce, bohužel chvílemi, ale v loňském, v roce 2020, nebo v letošním už loňském, ale v roce 2020, kdy ta pandemie začala, tak bylo vlastně oficiálně zastaveno docházení dobrovolníků za klienty, za seniory. A tam se to ukázalo, jak je to pro klienty strašně, pro seniory strašně důležitá věc, protože hodně těžce to nesli. A dokonce i v mnoha případech převládala tahle ta obava z té samoty, že byla pro ně důležitější s někým být v kontaktu, než strach z toho koronaviru. Takže to jsem viděla opravdu jako na vlastní oči, že to tak je. Během té pandemie, když dobrovolníci nemohli docházet k seniorům domů, řešili jste to nějakým náhradním plánem, třeba skypováním? Já chápu, že ne každý senior má počítač a že s ním umí. Snažili jsme se, ale když mluvíte o skypování, tak asi bych možná řekla, že moji klienti, já mám momentálně asi 10 klientů na 90 let, spíš teda ke 100, dokonce mám i několik klientů přes 100 let. A většina těch mých klientů jsou v hodně vysokém věku, takže tam někdy překvapí, jsou i takový, kteří opravdu mě překvapí, v jakém věku na 90 let řídí auto, ovládají počítač, mobil, ale to jsou samozřejmě výjimky. Takže to byl velký problém, protože tohle ve většině případů nešlo. Snažili jsme se aspoň to nahradit telefonáty, ale i to se ukázalo jako velký problém, protože to fungovalo v minimum případech, protože spoustu těch klientů někteří špatně slyší, takže po tom telefonu to prakticky nešlo a spousta z nich necítí se komfortně při tom telefonování. Je pro ně důležitý ten osobní kontakt, takže moc to nefungovalo. Snažili jsme se, ale aspoň tak nějak udržovat s nimi kontakt. A když přijde takhle dobrovolník k seniorovi domů a vidí, že ten senior už má problém se sám o sebe postarat, pomůže mu třeba se hledáním umístění do domova důchodců? Může pomoct, dobrovolníci pomáhají s různými věcmi, co chodí za naši dobrovolníci, kteří chodí za seniory. Samozřejmě primárně je to sociální kontakt, zprostředkování toho sociálního kontaktu s vnějším okolím, protože jak jsem říkala, většina těch mých klientů, mám jich momentálně kolem 65 v Praze, tak většina z nich nechodí. Takže oni opravdu pomáhají, co je třeba. Takže nejvíc je to samozřejmě opovídání, někteří chodí číst, ale pak, jak říkáte, kolikrát potřebují úplně takové běžné věci. Na tohle to je častá otázka, že se ptají, co budou dělat, mají strach z toho, až se nebudou schopni o sebe sami postarat, takže co budou dělat, jestli jim pomůžou něco najít, což samozřejmě v dnešní době není úplně jednoduché najít místo v domově pro seniory. Pomáhají ale i třeba naučit s počítačem, s telefonem, úplně běžné věci zařizovat, takže dělají cokoliv. A možná to je taková hezká věc, mám i dobrovolníky, kteří chodí spolu, třeba hrají karty, mám kluka, který s paní opravdu hrají karty celou dobu a vždycky se na to hrozně těší. Ale třeba spolu vaří, jo, že se chtějí něco naučit, nebo to mají jako náplň. A já se omlouvám, mám pokyn z režie, že je čas pro písničku. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme organizaci Maltézská pomoc a povídám si s paní Ditou Rudolfovou o programu dobrovolníků.
Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si představujeme organizaci Maltézská pomoc a povídám se s paní Ditou Rudolfovou, která má na starosti dobrovolnický program. Paní Dito, ještě jednou hezký večer. Hezký večer. Tak, probrali jsme tedy, že pomáháte seniorům, kterým seniorům, jak to funguje. Pojďme teďka k těm dobrovolníkům. Kdo je dobrovolník? Tak dobrovolníka může dělat prakticky kdokoliv, kdo je ochoten obětovat něco ze svého volného času. Musí samozřejmě být schopný komunikovat, učit se novým věcem, ale zároveň je důležité umět naslouchat. To si myslím, že je hodně důležité. Musí mít určitou empatii. Asi tak, bych řekla. A samozřejmě není to vždycky úplně jednoduché, takže s tím se taky musí počítat. Myslím, že vidíte, na začátku jsem řekla, že by to mohl dělat kdokoliv, ale teď si sama vlastně uvědomu, že asi úplně kdokoliv by se na to necítil. Ale jsou to úplně různí lidé, kteří ke mně chodí, kteří dělají u nás dobrovolníky. Jsou to od studentů, momentálně mám asi 12 studentů ze střední školy, 17-letých, kteří to mají jako praxi. A mám i lidi v důchodu, těch ale je míň. A asi největší věková skupina dobrovolníků, kterou mám, je v rozmezí 25 až 50 let. Zajímavé je, že většina mých dobrovolníků, mám jich také kolem momentálně 65, tak velká část z nich, opravdu převážná část z nich, jsou vysokoškoláci vzděláním a úplně z různých oborů. Různé obory, různé vzdělání, různé profese. A posledních nějakých, já nevím, 5-6 let pozoru i velký nárůst mužů, což mě samozřejmě těší, protože je to vždycky zajímavé. I klientky ženy často jsou rádi, že mají muže, že to je zase jiné. Vy určitě s dobrovolníky děláte pohovor. Co vlastně takový dobrovolník musí splňovat za podmínky? Výpis trestního rejstříku předpokládám. Dobrovolník, když se někdo přihlásí jako dobrovolník, nebo vůbec, když projeví ten zájem, protože prakticky všichni, kdo mi chodí jako zájemci, tak nemají absolutně žádné zkušenosti s dobrovolnictvím. To je úplná výjimka, když někdo má. A když teda přijdou k nám, respektive nejdřív se ozvou, tak já jim vlastně pošlu takový dopis, kde mají ty základní informace k tomu projektu, jak to probíhá. Na základě toho musím říct, že tak polovina lidí odpadne. Což je ale dobře, se ukázalo v průběhu času dobře, protože opravdu už potom přijdou lidi, kteří vědí trošku aspoň do čeho jdou a mají o to opravdu zájem. A s těmi já teda nejprve mám individuální pohovor, kde jim to všechno vysvětlím, dozvím se něco o nich taky. A potom se ještě mají možnost teda rozhodnout, jestli opravdu chtějí toho dobrovolníka u nás dělat. A pokud ano, tak potom absolvují školení. To školení není dlouhé, je to v malém počtu, je to maximálně na 2 hodinky. A tam se vlastně na tom školení dozvědí všechny takové ty praktické věci, jak to dobrovolnictví probíhá. Hlavně to jsou takové ty věci, čeho se vyvarovat, na co si dát pozor. Protože, jak jsem řekla, ne vždy je to úplně jednoduché, to dobrovolnictví. A na tom školení zároveň oni podepisují smlouvu. Já už v tom průvodním dopisu jim píšu, že bych chtěla, aby si to rozmysleli, aby byli schopni v tom vydržet v tom projektu aspoň rok. Je to i kvůli klientům, aby si to někdo po měsíci nerozmyslel, protože samozřejmě chvíli trvá, než ten klient si na dobrovolníka zvykne a obráceně, takže aby si to po měsíci neodešel. A podepisují kodex dobrovolníka, to jsou takové zásady, co by měl dobrovolník splňovat, jak by se měl chovat. Podepisují mlčenlivost. A samozřejmě je výpis trestního rejstříku a ještě vyplňují nějaký základní osobní dotazník. Pokud tohle všechno absolvují školení a tohle všechno mají splněno, tak potom mohou začít chodit za klientem. Stalo se vám v minulosti, že jste museli dobrovolníka odmítnout už vlastně v této prvotní fázi toho přijímacího řízení? Stalo se mi u pohovoru. Právě poslední dobou se mi to už moc nestává, musím zaťukat, ale stalo se mi to párkrát před lety, že jsem viděla už na tom pohovoru, že ten dobrovolník, že to není úplně v jeho momentální situaci práce pro něj. Protože to bylo opravdu párkrát byl případ, že ti lidi asi spíš si tím chtěli něco kompenzovat, nějaký svůj problém, takže úplně se to nehodilo v tu chvíli. A pak se mi teda stalo, ale to byl jediný případ, že jsem musela s dobrovolníkem ukončit smlouvu. To se mi stalo a už je to taky pár let. A důvod?
Důvod byl, jedna ze základních věcí je samozřejmě, že dobrovolník nesmí brát od klienta peníze a nějaké dary. Takže bylo to porušení téhle podmínky. K tomuto tématu se ještě dostaneme, dopokyn z režie zní jasně, čas na písničku a jenom vy, co jste přišli k přijímačům právě až teď, tak posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Ruštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si organizaci Maltézská pomoc a povídám si s paní Ditou Rudolfovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky na rádiu Aplaus s Lenkou Ruštokovou. Dneska si představujeme organizaci Maltézská pomoc a povídám si s paní Ditou Rudolfovou, která má na starosti dobrovolnický program adopce seniorů. Paní Dito, jak často chodí dobrovolník k seniorům domů? Dobrovolník dochází tak, jak je program nastavený, jednou týdně zhruba na 2 hodiny. Je to samozřejmě orientačně stanovený čas, protože nevždy se to dá takhle dodržet. Někdy se třeba klient necítí úplně dobře, takže ty 2 hodiny jsou na ně dlouhé, takže tam je dobrovolník hodinu, někdy naopak zase se spolu zapovídají, jdou spolu na procházku, takže tam zase stráví 3 hodiny, ale zhruba plus minus ty 2 hodiny. Když děláte ty přijímací pohovory s dobrovolníkama, určitě se jich ptáte na jejich motivaci. Jaká je nejčastější motivace k tomu, že se vlastně člověk rozhodne dělat něco zadarmo ve svém volném čase pro někoho jiného? Nejčastější motivace jsou asi, že chtějí někomu nezištně pomoct. Často to jsou lidi, kteří nemají vlastní prarodiče, to je často další motivace, že přišli o svoje prarodiče a chybí jim kontakt s touto generací. Nebo chtějí jenom nějak smysluplně využít volný čas. Často ti moji dobrovolníci mají povolání takové, řekla bych, racionální, takže hledají někde zase tuhletu rovinu. To jsou asi ty nejčastější motivace. Kolik ta služba stojí? Kolik senior zaplatí za toho dobrovolníka? Předpokládám, že když je to dobrovolní, takže je to služba zdarma. Je to služba zdarma, ano. A co nejčastěji ten dobrovolník s tím seniorem dělá? Nejčastěji, jak už jsem zmínila, je to vlastně nahrazení chybějícího sociálního kontaktu, takže nejčastěji si povídají. Nejčastěji je to opravdu opovídání, jsou klienti, kteří povídají celou dobu té návštěvy, což je fajn, lepší, než kdyby nemluvili vůbec, ale samozřejmě je to taky někdy náročné. Takže hlavně o tom povídání, můžou spolu jít na procházku, někteří dobrovolníci chodí číst. Měla jsem i třeba paní klientku, která chtěla číst odborné ekonomické knihy, protože to byla inženýrka ekonomka. Mám i klientku, to je paní už ke 100 letům, opravdu bude jí brzo 100, tak ta zase vždycky si připraví nějaké téma v časopise nebo co slyší v rádiu, i právě politická témata. A to potom spolu probírají, takže je to opravdu různé. Hrajou spolu společenské hry, pokud je klient toho schopný, můžou jít i klidně do divadla, do kina, na pivo, na kafe, ale jak jsem už zmínila, těch takových klientů mám opravdu málo. Můžou se spolu učit na počítači, na mobilu. Dokonce jsem měla klienta, který rád tancoval, takže když přišla dobrovolnice, tak spolu tancovali. Takže opravdu je to různé. To, co je společně baví, co je napadne. Já se právě snažím vybírat ty klienty k těm dobrovolníkům nebo dobrovolníky ke klientům, tak, aby měli něco společného. Takže co spolu vymyslí a co je spolu baví. Tak, já jsem měla otázku, vypadlo mi sluchátko sucha, úplně jsem zapomněla, na co jsem se chtěla zeptat. Jo, vy spolupracujete i s domovy důchodců, tam taky dochází dobrovolníci. Ano, máme o spolupráci s dobrovolníky, mají domovy seniorů hodně zájem v poslední době. Já ten zájem teda bohužel nejsem schopná úplně pokrýt, protože samozřejmě primárně umisťuju, nebo snažím se umisťovat ty dobrovolníky do domácností, kde jsou ty seniori úplně sami. Jak jsem říkala, mám kolem 65 klientů a velká část z nich žije doma. Ale máme i právě v současné době spolupracujeme s 5 domovy seniorů a ještě nově s léčebnou dlouhodobě nemocných v nemocnici na Slupy, takže i tam je možno posílat ty dobrovolníky.
Vy ale určitě s dobrovolníky spolupracujete i co se týká třeba supervizí, protože takový dobrovolník potřebuje supervizi. Jak probíhají ty supervize? Supervize probíhají 3x ročně, jsou víceméně dobrovolné, i když jsem ráda, když tam dobrovolníci chodí, ale nutit je nemůžu. A ty supervize vede externí supervizor, což je psycholog, psychoterapeut, v našem případě teda. Psycholog to být musí samozřejmě. A je to vždycky v menší skupince a probírají se tam různá témata. Ne vždy je to o něčem, i když často jsou to taková témata těžká, ale nemusí to být. Může to být i nějaké opravdu zkušenosti, veselé příběhy, jo? Cokoliv, co prostě ten dobrovolník chce sdílet, co potřebuje vyřešit. A je to zajímavé i pro ty ostatní, protože slyší ty příběhy těch ostatních a je tam hrozně zajímavé, na ty supervize chodím taky, je to zajímavé i pro mě, protože vidím, jak opravdu každý člověk je jiný a ke konkrétnímu případu, ke konkrétnímu problému přistupuje třeba, jsou tam 3 lidi a každý by to řešil jinak, takže z tohle pohledu to je zajímavé. My jsme samozřejmě v poslední teďka 2 letech, bohužel jsme měli všechny supervize online. Takže to bylo, nebylo to úplně ono. A jsou dobrovolníci, kteří online prostě nechtějí. Takže doufám, že už na jaře se vrátíme zase k běžným supervizím. Je dostatek dobrovolníků? Stíháte pokrýt poptávku? Musím říct, že v Praha je asi z tohohle pohledu specifická, protože já nepamatuju, že bych někdy měla problém s dobrovolníky. Hlásí se mi průběžně. Samozřejmě ne vždy se ten klient dočká dobrovolníka hned, protože jak je Praha velká tak a dělají to ve svém volném čase, tak nemůže posílat přes celou Prahu. Takže ne vždy se setkají tou lokalitou, nebo jak jsem i zmínila, že se snažíme napasovat trošku, aby si měli co říct. Takže někdy se i chvilku čeká, ale problém s dobrovolníky nemám. Vím, že třeba na menších městech nebo možná jiné organizace to řeší, ale my máme asi to štěstí, že o nás je vědět možná. A dobrovolníci se nám hlásí. Myslím, že to i tam dobré jméno, teda jak jsme se bavili o tom řádu malteských rytířů, tak asi i to možná jako je láká, nebo prostě dává to dobré jméno té organizaci. Já jsem přemýšlela nad tím, kdybych se já chtěla stát dobrovolníkem, jaký bych asi řešila nejsložitější problém ve mně. A došlo mi, že já kdybych chodila k nějaké babičce nebo k dědečkovi, tak bych řešila otázku toho, že bych viděla, že je na tom ekonomicky špatně, tak bych se ho snažila nějak podporovat. Koupila bych mu tady ovoce a tamhle čokoládu a tohleto. Co byste mi poradila? To je velký problém a s tímhle jsem se i já sama musela naučit pracovat, protože mě všech bylo líto, všem jsem chtěla pomáhat, takže tak to má, myslím, že i většina těch dobrovolníků, že pokud někdo jde dělat dobrovolníka, tak asi má takovouhle povahu, že jo? Protože jinak by to asi nedělal, že chce někomu pomáhat. A to jsou třeba věci, které se na té supervizi často řeší. Do dodržování těch hranic, to je tam strašně důležité a je to hrozně těžké. Možná proto jsem říkala, že ne každý může být dobrovolník, protože ne každý asi tohle to zvládne. A jako je to i z opačné strany, protože tam často řešíme i problém, že zase někteří ty klienti chtějí těm dobrovolníkům pořád něco dávat a dobrovolník si nesmí nic vzít. A to je druhá zase strana té mince a to je taky strašně těžké tohleto zvládnout ze strany toho dobrovolníka, s tím se nějak popasovat, jo. Protože někdy ty klienti jsou jako uražení, jo. Můžou být i nepříjemní, proč si tohleto, vy za mnou chodíte zadarmo, tak proč já vám nemůžu něco dát. Takže to jsou věci, není to vždycky jednoduché. Děkuju. Blížíme se ke konci našeho pořadu. Jenom kdybyste zmínila vaše webové stránky, kde by případní zájemci o dobrovolnictví mohli najít bližší informace. Facebook, Instagram. Na Facebooku jsme samozřejmě stránky také www.malteskapomoc.cz. Tam jsou všechny naše pobočky, takže pokud poslouchá někdo, kdo není z Prahy, jak jsem říkala, poboček máme 13, tak si tam může najít kontakty na pobočky a samozřejmě nabízíme, to jsem ještě nezmínila, asi i placenou osobní asistenci, takže na Moravě spoustu i dalších projektů, takže můžete se podívat na naše stránky a tam to všechno najdete. Děkuju, paní Rudolfová, že jste byla hostem dnešního dílu pořadu Neziskovky. Doufám, že se tady dneska nevidíme naposledy. Budu se těšit, že se v budoucnu potkáme. Přeju vám, abyste měli hodně dobrovolníků a aby vám práce šlapala dobře od ruky. Děkuju mockrát. A vy, milí posluchači, pokud jste nestihli náš pořad celý, tak reprízu si můžete poslechnout v sobotu od 20 hodin a pak samozřejmě bude časem přidán záznam na YouTube kanál.
Tak se s vámi pro dnešek loučím, přeji vám krásný večer a hodně zdraví. Neziskovky.